Takže čauec lidi, já vás vítám u dnešního dílu tady Motry. Dnes ukážeme jeden z mých oblíbených modů. OK, teď přejdeme do našeho modráčku, stavený před chvílí. Tady máme naši lednici. Postela, čestky, spadl jsme jenom noci. Takže to by byl náš, jak to říct. No, náš mod barák. Teď vám ukážu jedno takové kouzlo. Jmenuje se to Tumene Temps. Máte tady úplně, ale úplně všechny bloky z Minecraftu. Já mám, jak vidíte, 1, 2, 2, nedávno vyšlo, možná i dneska, nevím, před chvíli jsem ji objevil. Všimnul jsem si, že je i tady, bude v popisu, Tumene Temps. A co to umí? Krom toho, že si tady vezmete veškerý bloky, vyhodí vám jich to 64. Ale, informace, když podržíte shift, tak vám to udělá 111. What? Jak to? No jednoduše. No, teď jsem si zrovna nevzal dobrou věc na toto. Vezmeme si třeba tuhle sazenici. Vlastně, dívíte se, proč je toho 111, když jeden stack je vlastně, když jeden stack je 64? Jedno. Vidíte? Ubírá se mi to. Odevřu inventář a vidíte? Opět 111. To je zázrak, že ano? No. Pak tady máte ještě Delete mod is off. To si třeba tady vezmete. O, tohle nechci. Vezmete Delete mod. A ono to zmizí, jako... A když nemáte delete mod, tak a chcete se toho zbavit, tak to dáte sem. Prostě to takhle vezmete normálně a přetáhnete to sem. Pak creative mod, tohle druhý vám mění creative, toto. Stále, jak vidíte, je to otevřené. Pak... Nám tady sněží, jak vidíte, nám tady sněží, jupi, tohle mě nebaví. Tak, doletím tam. A už nám to zase zasněžilo, ježiš. No, to bylo rain, Vychrupinkujeme se. Aha. To by byl kreativ. Ukázali jsme si i déšť. Tohle jsou vlastně čas. Tohle je sunrise. A to je neboli to slunce. Ale to jsou sunrise, východ slunce. Pak noon, to je, pokud vím, asi takhle, přesně poledne. Pak máme sunset, to máme stmívání. Ne film stmívání pro fanoušky, ale západ slunce,
Sunset a Mandy Night, to je vlastně uprostřed noci. To by bylo z tohle módu tak možná všechno. Děkuju za zhlídnutí a čovec.